Já jsem tady z neziskovky, takový středně veliký neziskovka, který se jmenuje Automat. Máme asi 25 zaměstnanců a nikdo z nás není full time, ani ředitel není full time. A my máme, při tom, že máme tak málo zaměstnanců a jsme neziskovka, máme docela dost svobodného softwaru, který jsme vyvíjeli sami a spravujeme sami. Automat je neziskovka, která se zabývá se městským rozvojem a zejména v oblasti, co se týká doprava. Městský rozvoj a doprava mají takový spojený, že městský prostor využívá hodně automobily. Tady je snímku z Google Maps, který ukazuje moje domovské město Bellevue, Washington. A je vidět, že jako 70% toho prostoru v komerční oblasti tvoří parkoviště. A tady to je naprosto běžný, tady je Starbucks, tady je úřad, tady je pekárna. A tady je ukázka z Prahy, kde máme Starbucks, úřad a pekárna. A tady žádná parkoviště není, ta silnice je menší, ačkoliv jsou tam tramvaje, je tady park, je tam mnohem efektivnější využití ten prostor. Ten rozdíl je v tom, že v Bellevue, Washington, moje domovské město, 73% lidí jezdí autem, nebo 73% cest jsou vykonaný autem. A v Praze jenom 30% cest jsou vykonaný autem. A tak my se snažíme udržovat tu relativně dobrou skladbu, kterou má Prahu, a možná i to zlepšit tím, že bychom chtěli, aby víc lidí jezdili na kole. A to docílíme přes různé snahy, máme různé projekty. Z open sourceového softwaru, nebo ze softwaru, který jsme vyvíjeli, máme vlastně tři aplikace, které teďka vyvíjeme a udržujeme. Jedna z nich se jmenuje Do práce na kole. Je to výzva, přes které lidi můžou zadávat, že jezdili do práce na kole. A mají z toho dobrý pocit. Dostanou nějaký certifikát, no konec, nějaký diplom, který ukazoval, že dojeli 100 kilometrů za tenhle ten měsíc. A překvapivě mnoho lidí se toho zúčastní. V nekorunových ročnících máme až kolem 20 tisíc lidí. A teďka za korunou jsme měli méně, asi 14, 15 tisíc lidí se zúčastnilo. Oni sedí doma, oni ne, že by Další software, nejezdili. který máme, je... Že oni sedí doma, víš, No. tak holt nejezdí, no. No. Ale taky ten do práce na kole je placený. Dostaneš za to triko a většina z těch účastníků mají svoji startovní zaplacený firmou, jejich zaměstnavatele. A když začala koronakrize, mnoho firm ten FCIP, nebo jak se to říká, ten Platbu. je tam příspěvek na tělovýchovu nebo sport a kultura, který je nějak daňově zvýhodněný, že když firma přispívá na sport a kulturu svým zaměstnancům, tak nemusí platit vůbec daň z těch peníze. Ale tyhle ty fondy byly vyprázdněny, když začala koronakrize, protože všichni měli nejistota. A tak jako spoustu firm odešly z tohohle důvodu. Další software, který máme, je takzvaný Klub přátel a je to databáze těch lidí, které budeme žebrat o peníze. Tenhle ten software pak předprodáme dál jiným neziskovkám. A jako máme na to skoro plný úvazek programátora. A To třetí si ty nebo aplikace, někdo které máme, jiný? je Cyklomapa. To si ty nebo někdo jiný? Někdo jiný. Dobře. A ta cyklomapa má dva funkce. Jednak je to, jako Google Maps, můžeš vyhledat, jak jezdí do práce na kole. A druhák je to odborný nástroj, který má speciální vrstvy pro lidi, kteří pracují v městském rozvoji. Naše technologický stack vypadá v podstatě stejně u všech těch aplikace. Když přijde request, tak to jde do Nginxu, a pak do Gunicornu, a pak do Django. A Django má za sebou Redis a Celery a PostGIS používáme jako databáze.
Do práce na kole běží na AVS-ku a máme Auto Scaling Group, kde máme vícero IC2 instance. Na každém IC2 instance máme zároveň Unicorn jako web worker a zároveň Celery. To jsme dělali, protože jsme zjistili, že mít je rozdělený ve skutečnosti nedává smysl. Když chceš mít jako hodně toho Celery, tak budeš mít třeba 5 instance Celery. A když budeš mít málo, tak budeš mít 1 instance Celery. Ale ve skutečnosti žádné práce tam neprobíhá. A tak je to zbytečný platit navíc za ten jeden zvlášť instance Celery, který nic nedělá. Tak je to lepší je mít sjednocené, tak aby tam nepřibylo jeden instance navíc. Bohužel, ačkoliv jsme neziskovka a dostaneme $1,000 ročně jako kredit do Amazonu, utratíme mnohem víc než to a bojuju s tím autoscalování. Mně přijde, že to nevsleduje ty pravidla, které jsem nastavil a dokonce mám rozpočet na to, kdyby někdo hodně jako vyznal v Amazonu, že by nám mohl jako strávit pár hodin tím, že by nás ušetřil dost peníze a my bychom vám za to zaplatili, protože by nám to samozřejmě ušetřil peníze. Takže kdyby někdo fakt vyznal v AVS-ku a v jejich scaling groups a taky v jejich cenová politika, protože teďka používáme ty on-demand instanci, abychom chtěli přejít na ty předplacené instanci, tak bychom rádi uvítali takového člověka, myslím, aspoň na pár hodin. Pokud se to teď žádný nenajde takový, tak mám pár tipů, když tak to pak... No, mám pár tipů na lidi, kteří by mohli možná poradit, kdyby se náhodou nenašel někdo tady mezi přítomnými. Mm-hmm. Ty statické asety, které máme, neuložíme v těch instancích, ale máme je v S3. Jak statické soubory, tak mediální soubory. A ještě k tomu používáme, myslím, Cloudflare navíc na ty statické asety. A taky používáme SES na posílané e-maily. Mm-hmm. Deployment do práce na kole funguje v CircleCI, buildujeme Dockerový obraz a restartujeme devel server, testujeme to, přetagujeme ten obraz a pak, když restartujeme... Jo, tady dotaz, pak to shrneme, jo? Ano, jako otázka nepřeprodáme kontakty, to nesmíme podle GDPR, to přeprodáme jenom tu aplikaci, ne seznam lidí, které žebráme, to se nemusíte bát, ty vaše osobní údaje jsou bezpečné u nás. Timothy to tam hlídá, a dokud to žádný hacker neprošťouchne, tak jsou bezpečí. No, ano, nepřeprodáme kontakty, to rozhodně ne. Takže když už je to testovaný, ten nový obraz, tak přetagujeme ten obraz a ručně restartujeme ty jednotlivé produkční instance a migrace se automaticky pustí při startu. Je to trošku starší proces a na ty další dva aplikace jsme přišli teďka na Digital Ocean s Kubernetesem. A tam ten proces je o něco lepší. Momentálně běžíme na Heroce s tím klubem přátel a měli jsme několik vážných problémů s tím. Jeden z nich je, že Heroku je jako reklama na Heroku je, že oni udržují ten jako základní infrastruktura aktuálně a nemusíš se o tom starat. Ale skutečnost je naopak. Jejich pipenv je velmi zastaralé, zřejmě kvůli tomu, že chtějí dodržovat nějaký zpětná kompatibilita. Všechno je tam zastaralé a dorazíš na buggy v pipenvu, které již dávno byly vyřešené. Takže to je jako ze začátku špatné. Druhá, je to předrážené extrémně. A za třetí, ani tu výkon, za který platíte, nedostanete, je to velmi pomalé. Takže je to špatný z technického hlediska. Ale hlavní důvod, proč je to špatný pro nás, je, že nedávno aktualizovali svůj Terms of Service a zakázali přeprodej jejich služby.
A my máme sjednané smlouvy s těma dalšíma neziskovkama, že my pro ně hostujeme na Heroku instanci toho klubu přátel. Já jsem jich napsal a zeptal se jich, jsem ním napsal, hele, asi 70% vašich klientů přeprodají vaše služby, protože my jsme programátoři a prodáme samozřejmě naše služby klientům. Není to nesmysl to tam mít a oni říkali, no prostě Salesforce má pro všechny svoje produkty zákaz přeprodej, tak máte smůlu. Takže je tam jako právní zabrána tu nejzákladnější využití Heroku, což je absurdní. Nechápu proč. Nějaký advokát nějak se špatně vyspal nebo zhulil nebo co, nevím. Takže teďka jsme přešli na DigitalOcean a buildujeme zase v CircleCI Dockerové obrazy a pak máme nějaký repozitář, monorepo, kde máme Kubernetesové manifest soubory. A pak pošneme do GitHubu ty nové soubory a pustí se zase CircleCI a ty soubory kompilujeme přes YTT. Já si pamatuju, že ten Petr ze Seznamu, jestli si pamatuju správně jeho jméno, Petr Stehlík měl výbornou přednášku, určitě bude to studovat a aplikujeme nějaký jeho technologie do naší stacku, protože to vypadal fakt výborný, ten setup, co měli, mají v Seznamu. Tak on říkal, že chtějí přejít na ten customize pro ty Kubernetes manifest soubory. A já jsem analyzoval customize a YTT a pro naše použití YTT je lepší. YTT je obecný templatový systém pro YAML soubory. Není to specifické pro Kubernetes. Ale má to podobné funkce jako customize. Má to ale výhodu, že když píšete ty manifesty, často jsou tam věci, které se opakují, jako nějaký název služby se opakuje. A to se můžete dávat do proměn v tom YTT templatu a deduplikovat ty duplicitní části toho manifestu, což je, jako dochází ke mnohem hezčímu manifestu. Tak já bych to docela doporučoval, ten YTT. Jo, a secrets máme v jako další, protože my máme všechno open sourceový, svobodný na GitHubu, ale secrets máme v nějakém dalším repozitáři, který máme v code commitu někdy na AWSC, tak a to pak jako aplikujeme ručně přes kubectl apply minus f. Tak, já jsem to pojal trošku jinak než ti ostatní účastníci. Já jsem nedělal přehled všechny knihovny, které máme, ale jsem se zaměřil na to, že máme problém s tím cacheovaným. Je to pro nás obzvlášť v do práce na kole, kde máme jako výsledky různých soutěžů, docela jako klíčová otázka, jak budeš cacheovat výsledky soutěže. Protože někdo zadává cesty do práce na kole a pak nějaké výsledky pro města se aktualizují, nějaké výsledky pro firmu se aktualizují, nějaké výsledky pro tým se aktualizují, nějaké výsledky pro pobočku. Všechny ty data jsou navázané na sebe, ale nechceme vždycky dotazovat na databáze jako všechny cesty pro všechny zúčastnící v městě Brno, když dáme výsledky pro Brno. Tak samozřejmě tyhle ty věci musíme cacheovat nějakým způsobem. A ještě jsme nepřišli na nejlepší způsob, jak to dělat. A tak máme různé způsoby, jak máme trošku takový myšmaš v tom systému. A používali jsme všechny čtyři z těch věcí, které vám budu teď ukazovat. Tak jeden z těch věcí je, že v Django existuje prostě Django Core Cache, kde můžeš přidávat nějakou hodnotu k nějakému klíčovi. Takže máš klíč a hodnota.
A to, ten cache má životnost nějaký určitý množství času, ale taky se to dá přepsat, ten cache. A když máš Redis, tak ten cache se uloží v Redisu. Když používáš memcache, tak tu, ten cache uloží se u instance, což je klíčový rozdíl, protože když máš vícero instance a když máš memcache, tak když uložíš nějakou hodnotu tady, tak to nebude tady, jo? Ale když používáš Redis a uložíš nějaký klíč sem, tak to bude tady. A bude to aktuální. Tak když používáš Redis, můžeš aktualizovat věci v kaše a nemusíš jako se bát, že bude to zastaralý. Když třeba používáš nějaký receiver, post-save receiver a aktualizovat cache při post-saveu, pokud používáš memcache, tak to nebude fungovat. Budeš ještě stále mít zastaralé data na ty další instance. Ale pokud používáš Redis... Já tě do toho jenom skočím. Memcache je v pohodě. Ty mluvíš po lockmem. Je? Co? Local cache. Memcache ale není local. Jo. Memcache je stejně jako Redis, je to server, který je jeden centrální. Aha, možná se pletu s local cachem. Pardon, já se omlouvám. Asi jsem se spletl. Je to jenom slovo, pardon. Ale jenom aby to lidi nemátlo. Jo, díky. Jo, já se omlouvám. Asi máte pravdu, nebo máš pravdu. Ale vím, že ten local cache je jiná. Má úplně jiný semantický vlastnost. Což je důležitý si pamatovat. Další věc je úplně mimo Django, že máš nějaký descriptor nebo decorator na metody cached a cacheuje se na určitý čas. To jako funguje, ale nemáš možnost... A jsem vůbec připojený? Jsi, máme tě. Ahoj. Máme tě, okay. Tak, no, když můžeš cacheovat nějaký metodu na určitý čas, třeba na 60 vteřinu, a to nějak funguje, ale když máš nějaký data, který je v pozadí, který stojí za tu hodnotu, který jsi cacheoval, tak se to neaktualizuje samozřejmě, což je jako velká nevýhoda toho cache utils decorator. Další věc, který používáme v klubu přátel, se jmenuje Django Computed Fields. A tam máš metodu, která je velmi podobný jako ten cache utils decorator. Ale ten může mít depends, který je závislý na jiné část databáze. Takže tady, když payment set se aktualizuje, tak number of payments se aktualizuje. Aniž, jako to je automatický cache, jak se to říká, jako aktualizace toho cache. Práce na kole používáme jinou knihovnu, která se jmenuje Django Denorm a má úplně to samé, depend on related, ale bohužel ten Django Denorm je velmi nespolehlivý a rozhodně bych to nedoporučoval. Ale moje kolega, který pracuje na klub přátel, říká, že tenhle ten funguje spolehlivě, tak doufám, že to funguje. Úplně poslední způsob, jak cacheujeme data, je, že prostě máme jinou tabulku. Tady prostě v post-saveu, když někdo uloží competition, tak se přegeneruje tabulka v databáze s těma výsledkami toho soutěže. A tam žádný jako speciální knihovna na cacheování nepoužíváme. Prostě používáme databáze. Nevím, který z těch řešení je nejlepší. Fakt nevím. Jestli chcete do chatu psát svůj názor, tak já budu rád, protože furt o tom přemýšlím a nevím, co je nejlepší řešení. Tak tady máte kontakty, můžete vidět všechny naše kódy na GitHubu. A tady je kontakt na mě v podstatě. Tak nějaké otázky nebo? Já to tady píšu do chatu. Každopádně děkuji moc za to představení. Píšu, že nejlepší řešení možná neexistuje. Že vždycky záleží na tom, co přesně potřebuješ. Víš, od té cache mít, že jsou různé use case,
někdy potřebuješ, aby se to rychle měnilo, jo, že tam těch dotazů je hodně, někdy klidně můžeš ten dotaz nebo ty výsledky toho dotazu mít nakešované třeba týden, jo, a nic se nemění, jo, že vlastně nějaké historické data. Tak to pak můžeme probrat. Já třeba mám v jedné aplikaci udělané to, že z těch historických dat mám vytvořené teda nové tabulky a mám to nazvané jako agregace, jo, agregační data. A ty historické věci, do kterých se nesahá víceméně, tak se z nich udělají tyhle ty výstupy a už se téměř nesahá do těch původních zdrojů. Jo, berou se jenom ty agregované data. A jednou za čas někdy může se stát, že prostě se do těch dat sáhne, do těch základních, ze kterých se to generuje, a pak je to navázané na kaskádu, že se to vypočítá znovu. Jo, a že třeba data z posledních 3 měsíců jdou přes dotazy, ale ty starší jdou z nějaké agregace. No, takže záleží na tom, jo? To můžem to pak probrat, jaké tam máte, jaké tam... Jo, no, myslím si, že všechny mají svoje výhody, kromě ten cache utils decorators. Protože já neznám moc data, který má životnost konkrétně 60 vteřin, kde jako bude platný na 100% 60 vteřin, ale potom už ne. To mi přijde naprosto arbitrárně. A tak si myslím, že tohleto je jasně horší než ty ostatní, kde může být nějaký aktualizace toho cache. Jasně, mohlo by se to hodit v aplikacích typu nějaký chat, který není úplně rychlý, třeba na který je hodně dotazů, hodně lidí je tam připojeno, takže vlastně 60 sekund a pak se to přegeneruje třeba. Jo? Dokážu si představit, že by i těch 60 sekund někomu pomohlo. Jo, třeba. Ale jo, záleží prostě na použití. Každopádně díky, že jsi nám ukázal, jak to vlastně vypadá a co řešíte na vlastně jiné firmě než veliké Heuréce nebo Seznamu. Takže to je super pohled. Děkuji za to. No, určitě budou jiné rozhodnutí, co se týká architektury a jiné otázky, když tým je jeden člověk na poloviční úvazek, než když je tým se Seznamu. Jasan. Ale nejste tak daleko od toho Seznamu, jo? Že tam mají 5 lidí, jo? Takže nejste od sebe tak daleko. Tak se docela stýdím za naše uptime v tom případě. Já myslím, že všichni děláme, co můžeme a snažíme se to, aby dělat to, co nejlíp to jde. Takže díky moc.